1. října odstartoval v naší společnosti měsíc zdraví, během kterého se zaměřujeme na oči a zrak. Hned na úvod se konal kurz pro zdraví našich očí, kde jste se naučili, jak by vaše oči měly relaxovat a jak posilovat okohybné svaly. Zájemci také zjistili, které jejich oko je dominantní a jak s ním pracovat. Takže vás zvu na seminář Zdravé oči, zdravý zrak, který se bude konat 8. a 15. října, to znamená vždy v úterý. A na tomto semináři se dozvíte, jak pečovat o své oči, jaké existují oční vady, choroby a především, jak těmto vadám předcházet. Takže určitě přijďte. Ve spolupráci s VZP pojišťovnou jsme připravili měření dioptrií refraktometrem, což je velice krátké a bezbolestné vyšetření, takže určitě přijďte změřit si své dioptrie. Nadále také vysíláme fyzioterapeutky přímo na vaše pracoviště. V době přestávek proto nezapomeňte navštívit rezzóny na halách. Administrativní pracovníci si mají možnost prostřednictvím svého nadřízeného objednat fyzioterapeutku přímo ke svému počítači.